Ahoj děti, na straně 60, nadepsané F5, jsme se propočítali už ke čtvrtému cvičení. Takže není nic našího, než samostatně vyřešit to, tuto úlohu. Tak prosím. Tak možná, že někdo ještě potřebuje oprášit... Význam to zadání. Pokračuj v řadě. Matýsek říká plus 4, minus 3, plus 4, minus 3, takže dál plus 4, minus 3. A dělá to tady na té řadě. Takže 0 plus 4 rovná se 4, minus 3 rovná se 1, plus 4 rovná se 5, minus 3 rovná se 2, takže dál bude. Plus 4, minus 3, plus 4, minus 3. Jo, pochopili? Tak to jsem rád, takže se podíváme na tu řadu. Tak, plus 4, 6, minus 3, 3, plus 4, 7, minus 3, 4, plus 4, 8, minus 3, 5. Výborně? Tak, a teďka druhá řada je, to je v obráceně. Mínus 4 plus 3, minus 4 plus 3. Tak, minus 4 plus 3, ano, minus 4 plus 3, takže minus 4, 14, plus 3, 17, minus 4, 13, plus 3, 16, minus 4, 12. Plus 3, aby se nám to sem vešlo. 15, takhle, výborně. No, a mě teďka napadá další úkol pro vás. Co kdyby vy jste si buď vymysleli nějakou řadu, někomu dali počáteční číslo, aby takhle pokračoval v řadě, může to být plus 1, plus 3, plus 1, plus 3. Jo? A nebo střídat sčítání na odčítání, ale pozor, nejdřív si to sami vyzkoušejte. No a když byste byli už v tom vyzkoušení, tak to můžete udělat tak, že uděláte kousek té řady a dáte někomu, aby zjistil, jakou řadu jste tam zakódovali. To by bylo náročné. No, zkuste to.